Pokud vás zajímá, jaké by to bylo žít v jednom městečku s postavami z animovaných snímků a seriálů od filmového studia Disney, nejnovější titul studia Gameloft vám tuto otázku hravě zodpoví. Disney Dreamlight Valley nedávno vstoupilo do fáze placeného předběžného přístupu. Jak se tedy očekávaný simulátor života jeví ještě před svým oficiálním vydáním? To se dozvíte v naší recenzi. Disney Dreamlight Valley vás zavede do barevného světa Disney postaviček, který narušila zvláštní událost zvaná Forgetting. Vinou této tragédie se mnoho zdejších obyvatel ztratilo neznámo kam a krajina zarostla zvláštním fialovým trním zvaným Night Thorns, neboli noční trny. V tuto chvíli do obrazu vstupuje hráč, zdánlivě obyčejný chlapec nebo dívka, ve kterém ovšem dřímá magická moc ono trnový odstranit a celou disneyovskou říši zase dá do pořádku. Vaším hlavním úkolem tedy bude celou spoušť napravit, zachránit co nejvíce charakterů a přesvědčit je, aby se přestěhovali za vámi, do idylického městečka zvaného Dreamlight Valley. Nejnovější titul studia Gameloft je ukázkovým simulátorem života. Jako první krok si v možnostmi nabitém editoru stvoříte svou postavičku a už vám nic nebrání začít objevovat kouzelný svět plný známých kreslených charakterů. Následně vás ve hře přivítá kouzelník Merlin a kromě rychlého uvedení do děje vás pověří nalezením 4 základních nástrojů – lopaty, krumpáče, prutu a konve na zalévání. Pomocí tohoto vercajku budete Dreamlight Valley nejen zvelebovat, ale také si nejrůznějšími činnostmi vydělávat na živobytí. Jakožto každý správný životní simulátor, i Disney Dreamlight Valley nabízí skutečně bohatou nabídku aktivit, kterým se můžete, ale také nemusíte věnovat. Můžete odstraňovat noční trny, zahradničit, těžit nerosty, rybařit, vařit, nebo z nazbíraných surovin vyrábět nejrůznější předměty určené ke zvelebování buď vašeho vlastního domečku, nebo celé vesničky. Plněním těchto činností získáváte jednu ze dvou herních měn, Star Coins nebo Dreamlight. Mince využíváte především na materiální záležitosti, jako je nákup surovin nebo budování domů pro nové obyvatele vesničky a jejich upgradeování, zatímco Dreamlight slouží převážně k odemykání nových charakterů a jejich říší. Disneyovských postav ve hře potkáte opravdu hodně. Od klasických kreslených hrdinů typu Kačer Donald nebo Mickey Mouse až po charaktery z moderních animovaných pohádek Ledové království, Odvážná Vajána, Na vlásku, Volí, Ratatouille a mnoho dalších. S těmito společníky se pak můžete vydávat na společná dobrodružství v rámci příběhových questů, dávat jim přátelské dary nebo si je nezávazně poklábosit a trávit s nimi volný čas. Všechny tyto aktivity vám u dané postavičky zvyšují úroveň přátelství, což vám nejen zajišťuje nejrůznější odměny, ale také otevírá další úkoly a aktivity. Disney Dreamlight Valley navíc hodně sází na příběhovou složku, která například v konkurenčním Animal Crossing od Nintendo hraje spíše druhé housle. Studio Gameloft ovšem chytře pracuje s bohatou mytologií Disney světů a charakterovými vlastnostmi postav, na jejichž příbězích mnoho z nás vyrostlo. Možnost stát se alespoň virtuálně součástí tohoto univerza a podílet se na jeho záchraně je tak čistokrevnou zábavou, která navíc úspěšně brnká i na nostalgickou strunu. Vaši animovaní přátelé jsou ale dosti nároční a než kývnou na přesun do Dreamlight Valley, zpravidla pro ně budete muset splnit pár osobních misí a pak jim ještě vybudovat nezrovna levné sídlo. To samé platí i pro váš vlastní domek, který si za nemalé peníze můžete postupně rozšiřovat prostřednictvím stavební firmy Strýčka Skrblíka. U něj zároveň nakupujete i nábytek a veškeré vybavení potřebné pro renovaci Dreamlight Valley, stejně tak oblečení a všemožné kosmetické předměty, kterými si můžete upravovat vzhled. Jako správný kapitalista vám ale Strýček Skrblík nenechá nic zadarmo a na vše si budete muset poctivě vydělat. Tím se dostáváte do nekonečného kolotoče sbírání, kraftování a vydělávání peněz všemi způsoby. Což ale nevadí, protože i tyto ve své podstatě rutinní činnosti jsou zde prostě a jednoduše zábavné. Samozřejmě, při delších herních seancích se nevyhnete určitému pocitu stereotypu. Stejně jako v ostatních simulátorech života vás ale kupředu táhne viděna nějakého progresu. Takže nakonec stejně jdete a ten samý kámen rozbijete klidně po 156. Jen aby vám vypadla železná ruda a vy si konečně mohli pořídit tu poštovní schránku, kterou tak nutně potřebujete. Množství kustomizace ve hře je mimochodem velmi vysoké.
Vašemu avataru můžete kdykoliv změnit pohlaví, tvar těla, účes a prakticky vše, na co jen pomyslíte. Nemluvě o spoustě druhů oblečení a doplňků, které si přirozeně odemykáte hraním. Stejně tak si celé dny můžete v jednoduchém editoru zkrášlovat svůj domeček, respektive celé Dreamlight Valley. Typů ledniček, židlí, stolů, gaučů, skříní, postelí a plotů a stromů a dlažby a dalších záležitostí je zde opravdu nepřeberné množství. Pokud tedy hledáte způsob, jak dát volný průchod svému vnitřnímu architektovi a designérovi interiéru, Disney Dreamlight Valley je pro vás to pravé. Vizuál samozřejmě odráží stylizaci animovaných filmů a postaviček od Disney a jejich převedení do 3D grafiky je parádní. Z jednotlivých lokací a modelů charakteru na vás dýchne typicky disneyovsky kouzelná atmosféra, kterou ocení nejen děti, ale bez větších potíží i jejich rodiče. Neméně povedená je i hudba, která iluzi oživlé pohádky ještě umocňuje. Co se audiovizuálního zpracování týče, jediný větší problém jsem tak měl pouze s kamerou, která se při některých činnostech stavěla do dosti podivných úhlů. Trochu krkolomná je i manipulace s budovatelským režimem a především ovládání při rybaření. Při nahazování vlasce už totiž nejde změnit směr. Musíte se tedy nejprve natočit správným směrem k tůňce a teprve pak nahodit. A když už háček letí vzduchem a vy zjistíte, že jste se natočili o milimetr špatně a teď chytnete maximálně dobře rostlou chaluhu, je to dost k steku. To jsou ale jen drobné výtky a Disney Dreamlight Valley je po stránce technické až nečekaně vyladěným titulem. Ať už se ve hře budete pohybovat po zamrzlých pláních, tajemných lesích, vyprahlých pustinách nebo písčitých plážích, budete si díky krásné grafice a hudbě neustále připadat jak ve vysokorozpočtovém animovaném filmu. Disney Dreamlight Valley je zamýšleno jako free-to-play hra, momentálně je ale ve fázi předběžného přístupu a hru získáte pouze zakoupením jednoho ze zakladatelských balíčků. Technicky vzato se tedy v tuto chvíli jedná o hru placenou a díky tomu i zcela prostou mikrotransakcí. Dodatečná monetizace bude do hry implementována až po definitivním vydání plné verze a přechodu na free-to-play model. Zatím tedy nevíme, jak přesně budou mikrotransakce v Disney Dreamlight Valley pojaté. Tvůrci se ale dušovali, že žádné pay-to-win mechaniky očekávat nemáme a za reálné peníze půjdou koupit výhradně kosmetické předměty. Jestli ovšem své slovo dodrží, se dozvíme až v průběhu roku 2023. Celkově vzato je Disney Dreamlight Valley povedeným simulátorem života, který chytře využívá populárních světů a postav stvořených filmovým studiem Disney. Zabydlování a zvelebování kouzelné vesničky nabízí spoustu aktivit, zábavnou smyčku hratelnosti a solidně zpracované příběhové linie jednotlivých postav. Pokud jste fanoušky disneyovských pohádek, nebo jen tohoto žánru obecně, Disney Dreamlight Valley vám mohu vřele doporučit i v současné placené podobě. Navzdory označení předběžný přístup už hra v tuto chvíli působí dosti kompletním dojmem a v budoucnu bude obsah ještě přibývat. Přestěhovat se do městečka obývaného myšákem Mickeym a jeho kamarády tedy zní jako dost dobrý nápad. Pokud se vám recenze líbila, budeme rádi za váš like a jestli nechcete propásnout další videa, odebírejte náš kanál.